učit informatiky a učitelka tu není a čekuješ tady všechny ty počítače kolem mě. Iba preto som taký král. A daj to víc peňazí, já si kúpa ešte věci pičoviny, si kupuje do té, že mikiny za strašné peníze a mám vlastní služky, mám vlastní učitelky a mám vlastní třídy na této škole. A teď vám ukážu názorně, jak se to má robit, takže pojď ke mně a makaj. Mám černé lidi na to, aby mi dělali všechno, co potřebujeme. Takže mi dones teď to největší a makej. Vypadni, žebraku, ven. A to se s vámi loučím a další video bude zítra. Se neboj!